Milí přátelé, dnes se budeme věnovat především dětem. Mnoho z nás slyšelo výrazy indigové děti, křišťálové děti, hvězdné děti. A na tato všechna témata mě dnes bude odpovídat můj dnešní host, paní Věra Klucka. Ahoj, Věrko. Ahoj, maminko. Ty děláš mnoho přednášek právě o těchto výjimečných dětech. Jsou všechny děti takto výjimečné, které se teď rodí? Já mám pocit, že ano. Že teď poslední 2-3 roky, že všechny. A když jsem tady vlastně na tom začátku vlastně říkala indigové, křišťálové, hvězdné děti, jsou ještě nějaké jiné? A pak se tě zeptám na to vlastně, jak které dítě poznáme, nebo jak se tyto děti dělí? Řekla bych, že na západě se většinou říká star children, jakoby obecný název všech těch dětí. A tady se v Čechách ustálil ten výraz indigové děti. Nicméně mezi těma dětma jsou docela rozdíly. Samozřejmě mají úplně jinou auru a jakoby chovají se jinak. Ty indigové děti přicházely už jako ve velkém množství v těch 90. letech. A takový ty děti 1990 až 99 hlavně, tak jako tam je jich velké množství. A indigové děti, čistě indigové, jsou bojovníci světla. Jsou bojovníci za pravdu a mají opravdu bojového ducha. Takže oni rebelují v podstatě všema možnýma způsobama. Začínají v rodině, samozřejmě si to zkoušejí doma na rodičích. To znám. Ano. Takže pak to jsou různý takový ty piercingy a stříkají ty grafity na stěny, ale rebelují i třeba tím, že jsou takovým tím nic neděláním, že prostě dovedou hodiny ležet v posteli a tak jakoby jenom tak koukat a jako některý rodiče to velmi irituje tohle. Takže i tohle je takový jakoby boj skrytý, je taková jakoby skrytá agrese. Nicméně ty děti nejsou agresivní, ono to jenom tak vypadá. Oni jsou nesmírně čistý a pravdivý. A jestliže vám vaše dítě řekne absolutně na rovinu pravdu, tak to mnohdy vypadá jakoby bezcitně. Ale naopak, jako oni mají obrovsky otevřený srdce, prostě nádherný. A řekla bych, že fakt klíčový slovo je pravda. Mluvit s nima naprosto na rovinu. A oni jsou prostě pravdiví za každou cenu. I v těch školách, proto mají spoustu problémů a posílají je k psychologům, psychiatrům. Protože oni... Pro ně je etika nauka o lži, jo, že se to nějak má, nebo že někdo je nějaká autorita. Oni uznávají autoritu naprosto pravdivou a čistou. Takže pokud si před ně stoupne pravdivý, čistý člověk, tak s nima nemá absolutně žádný problém. Pokud tam stojí pedagog třeba už před důchodem, který učí prostě 30 let v podstatě stejnou látku, tak pro ně je to opravdu jakoby, že z minulého století a oni vůbec nechápou, co to tam prostě jako se děje. Takže samozřejmě oni vůbec nedávají pozor, nebaví je to a pak mají tyhle diagnózy, různý ty hyperaktivity, ADHD a ono je to o tom jenom, že je to vůbec nebaví. Oni potřebují tvořivý proces, kterýho oni se zúčastnějí. Ale tohle prostě pro ně není zajímavý. Takže samozřejmě po 15-20 minutách ztrácej koncentraci a to je naprosto přirozený. Když budeš ty někde sedět, kde tě to nebaví, tak tu koncentraci ztratíš zrovna tak. To je naprosto přirozený jev. Takže oni potřebují tvůrčí proces, aby se mohli prostě nějak podílet na tom vyučování. A jako těch dětí dneska opravdu je už takový množství v těch školách. A takhle já se vrátím teda, my jsme vlastně si řekli jenom o těch indigových, to jsou teda bojovníci světa. Teď tedy mluvíš o tom, dá se to vlastně určit nějakými těmi datumy narození, těmi ročníky? Aby se jako tak člověk, víš, když se na nás maminky budou dívat, já třeba jsem si hned tady jedno dítě své zařadila, už vím, odkud vítr fouká. Jako ty 1990 až 99 jsou většinou indigoví bojovníci, protože oni jakoby přišli rozbít systém. Přišli rozbít ty zastaralý různý, nevím, tyhle ty programy strachu. A kolem toho roku 2000 už se začaly rodit hodně křišťálový děti. A potom se podíváme třeba na ty aury, které maluju. Tak indigoví děti mají takový velmi silný indigový okraje a ta energie je tmavá, silná hodně. Když to ty křišťálci jsou jemnější,
je to jemnější, světlo z nich vyzařuje a prostě tam je takhle obrovsky otevřené srdce. A tyhle děti jsou hodně typický tím, že často používají slovo já miluju kytičky, miluju stromy, miluju rybičky, miluju kameny. A já třeba, my máme v rodině Sáru, která od malička používá tohle slovo a vůbec nikdo jí ho neřekl. Jako můj bratr se mě asi v jejich 2 letech, 3 letech ptal, jestli já jsem jí řekla takovýhle slovo, že oni to nepoužívají. A já jsem se smála a říkám, ne, dítě, já vidím 4x, 5x za rok. To je, oni prostě přirozeně tady to slovo používají. Který slovo? Že něco miluju. Mm-hmm. A oni opravdu jakoby přetékají z toho srdce, té lásky tam je tolik, že oni i se jako, já mám kroužky s indigovýma dětma a tyhle křišťálci objímají ty ostatní. Mm-hmm. A pusinkujou třeba. Fakt jako potřebují prostě vyjádřit nějakou něhu, něco z toho srdíčka. Takže ty jsou velmi jemný, ty křišťálové děti. A teď poslední dobou vidím převážně děti diamantové, který naopak mají nějaký takový zvláštní útvar ve třetím oku. Opravdu to někdy vypadá jako by vybroušený kámen, když se třeba podíváš na ametyst nebo já nevím, na celestínu je to krásně vidět, tam takový ty vybroušený plošky, tak prostě nějaký takový zvláštní útvar oni mají ve třetím oku. A tyhle diamantoví jsou velmi moudrý duše, který říká se, že se inkarnují teď poprvé tady na Zemi. Mm-hmm. A v podstatě jako v té své moudrosti přijímají tu dualitu daleko lépe než třeba ty křišťálové děti, které jsou až enormně citlivé, až přecitlivělí. A ty indigoví teda bojují. Fakt bojují prostě, jak se dá. Když jsi hovořila teď o těch diamantových, ale protože jsi vyjmenovala nějaký ročníky, tak ty diamantové děti jsou především vlastně batolata? Mm-hmm. Ano. Ano, a mezi tím jsem ještě zaznamenala spoustu duhových dětí, kde ta aura je opravdu duhová. A je zajímavé, že třeba maluju člověka, kterýmu je dneska 28 a spousta těchhle z těch 28 letech, 30 letech taky mají tu duhu tam. Že jakoby tam nejsou ty jednotlivý čakry vůbec vidět, ale prostě jde to do takových mostů duhových zvláštních. Takže to jsou duhoví. A pak jsou, ještě jsem viděla třeba perleťový několik a tam je to tak jako zvláštně zastřený. Když se třeba podíváš na korálek růžovej a vedle něj je perleťovej, tak tam perleťovej je takovej zastřený, jakoby mléčně. Mm-hmm. Tak přesně tak oni mají tak zastřenou mléčnou tu auru. Není tak pastelová, jakoby. Důležité je říci, že ty jsi i malířka, že tak když tady říkáš, že vidíš, tak zároveň i aury dětí, ale i dospělých lidí maluješ. A ty, když si vlastně ten obrázek, tu auru namaluješ, tak pak z toho třeba čteš a jsi schopná ještě více se o tom dítěti dozvědět? To probíhá rovnou. Já v podstatě, když se napojím na toho človíčka, třeba toho malinkýho, teda mimochodem malovat indigový dítě je obrovská radost, nebo všechny tyhle hvězdné děti, protože mě opravdu zaplaví vlna lásky. Jako fakt to je úplně neuvěřitelný pocit, který bych přála každému zažít. A já v ten moment, kdy se napojím na toho člověka a vidím to, tak já v ten moment vnímám právě i spoustu věcí, které při tom malování si tak jako poznamenávám. A pak k tomu teda je to obrázek na A3 a k tomu udělám na A4 takový jakoby rozbor té aury. To vnímám při tom malování, vnímám takový různý, někdy velmi zvláštní věci. A když maluješ a vnímáš, tak maluješ jenom tu auru toho človíčka, nebo tam i vnímáš něco navíc? Co tam eventuálně i zaznamenáš do toho obrázku? Někdy i něco navíc. Třeba i někdy po mně někdo chce jakoby zdravotní stav, tak to běžně nevnímám. Nicméně občas se stane, že i ten zdravotní stav mi tam něco mi tam jakoby vyvstane, něco tam vidím. A jsi schopná pak podle toho vlastně vyobrazení tomu dotyčnému říct, kde na co by se mohl zaměřit? Ale jako to je velmi zřídka ten zdravotní stav. Já spíš jakoby cítím emoce a někdy je zajímavý, když se podíváš na auru těch dětí, těchhle hvězdných a na aury normálních lidí, normálních tedy v uvozovkách, tak v podstatě ty normální lidi všichni mají tam ty oranžové emoce, kdežto tyhle děti tam vůbec ty emoce nemají. A pokud ty děti přesto jakože se emocionálně projevují, tak většinou je to emoce maminky. U takových těch 2, 3, 4 letých dětí, prostě pokud ta maminka není spokojená, je nějaká nešťastná, tak to dítě prostě to projevuje buď nějakým enormním pláčem, nebo prostě se vzteká.
jakoby ten maminčin se tak vyjadřuje to dítě malý. Dobře, ale když ty pak namaluješ teda jeho aurický obrázek, tak tam jsou zaznamenány i ty emoce té maminky, anebo namaluješ jenom ne, čistě Ne, já je tam třeba nevidím, ale já cítím. Protože oni tam opravdu, oni nemají tu druhou čakru nějak tak vyvinutou jako my, ani tu první. A v podstatě vůbec ty první tři, tu červenou, oranžovou, žlutou, já tam v podstatě nevidím. Protože se domnívám, že vlastně tady třeba to srdce obrovský, nebo to třetí oko, jakoby přezáří ten zbytek. Nicméně ty děti samozřejmě musí mít první, druhou i třetí. Musí ty čakry mít, protože ta duše magnetická je připoutaná k zemi právě tou první čakrou, čili oni musí mít první čakru. Mají velmi slabou a v podstatě to je úkol nás, rodičů, aby jsme zakořenili svoje děti. To je náš hlavní úkol. A jakým způsobem? Tou svojí láskou a prostě tím přístupem a hlavně tím, že ty hranice prostě dáš tomu dítěti. Jo? A kolikrát, třeba včera jsem měla přednášku tady v Praze a zase se mě ptali jako vždycky, jak dát dětem hranice, nebo jako kde to je. To jsem ti taky chtěla dát tu otázku. A já mám pocit, že tohle je velmi jakoby individuální věc, protože samozřejmě musíme dětem říct, že se nepřechází na červenou, to je jasný. Nicméně v každé té rodině je tolik různých jakoby pravidel a právě to konkrétní dítě se narodí do té konkrétní rodiny. Čili tam se má něco naučit. A to je fakt velmi těžký jakoby říct obecně, jaký hranice. Samozřejmě to dítě musí pít, musí mít nějaký pitný režim, musí jíst. A ty děti mají velmi zvláštní prostě stravovací návyky. Většinou vůbec nechtějí maso. A je to o tom mít nějaký takový spojení s tím dítětem, abych jakoby citlivě ho vedla i v tom stravování. To maso samozřejmě jíst nemusí. Nicméně není to o tom, aby jedli, já nevím, čokolády a hamburgery. Sladký od rána do večera. Tak, aby prostě a fast foody. Takže prostě ta strava má být nějakým způsobem zdravá, že jo? Takže určitě zeleninu, ovoce. Ale to prostě se nedá říct nějak paušálně tohle, jaký hranice. Jestli mohu, tak já bych se s dovolením zeptala. My vlastně tady hovoříme o dětech a vyjmenovala si nějaký ročníky. A mě teda, já bych byla zvědavá třeba i sama na sebe, ne, že by si rovnou odpověděla mě, ale i třeba naše ročníky, nás už zralejších vlastně rodičů těchto dětí, taky se nějak nazýváme, anebo my patříme mezi, jak ty říkáš, ty... My patříme mezi ty indigový. Prostě samozřejmě ty děti se rodily už po válce, se začínaly. Takže já nevím, třeba manželé Tomášovi. Jo, bylo jich prostě velmi, velmi málo. A manželé Tomášovi, když si je tady tedy zmínila, tak ty patřili mezi určitě, indikový. Ano, ano, určitě. Mám doma dvě děti a musím říct, že podle toho popisu, zatím podle toho jednoduchého popisu, který si tady, si tady ano, řekla, tak ten teda opravdu spadá úplně přesně. A tak já bych se s dovolením teda těmto rozlišením věnovala trochu intenzivněji. Když si teda vezmeme ty indigové děti, to jsou ty revoltující děti, které se rodí do nějakých rodin, do nějakého systému ve školství, do kterého přijdou. A proč teda tou jejich prioritou je bořit ty hranice, ty systémy? Protože ta dualita je vlastně založena na těch protikladech. A je tam obrovský strach, proto to vlastně funguje. Je tam ta láska a ten strach, jenže tady pořád ještě převažuje ten strach. Do té lásky se to pomaličku dostává. A jestliže my jsme v roce 2013 a prostě ty energie se neuvěřitelně zrychlujou, tak ty děti, oni vědí, že musí udělat tuhle práci. A pro ně je to nesmírně obtížné, protože oni jsou fakt těžko zařaditelní do toho systému. Ať už ve školce, nebo ve škole, nebo prostě potom do práce. Jako pro ně je fakt složitý třeba 8 hodin sedět někde v nějaké místnosti. Já jsem to zažila v rodině, kdy prostě v nějaký továrně, takováhle místnost, 40 metrů čtverečních, tam sedělo 40 lidí, mělo 40 počítačových obrazovek a 40 ještě dalších obrazovek grafiky. A vůbec žádný okno, jenom zářivky a prostě takovýhle kabely, jako ty lidi tam kolabují normálně takovýhle. Oni nevydrží vůbec tohle.
Takže ono je to opravdu pro ně obtížné, ale oni musí prostě tenhle, to je jejich úkol tady. Je to jejich úkol, který oni jakoby na sebe vzali a jakýmkoliv způsobem potřebují ten systém prostě nabořit. Tu dualitu. Protože oni přišli z jednoty. Tak z jednoty jsme přišli všichni. Přišli jsme všichni. Ostatní. Určitě. Ale oni přišli právě teď prostě v tuhle dobu, aby ta dualita pomaličku prostě odešla. Takže to je jakoby jejich úkolem. Je to jejich úkolem. Mně to teda připomíná rozhovor mé dcery, která přišla nedávno ze školy a říkala, že měla velkou diskusi s paní učitelkou o tom, že odmítala přistoupit na to, že ona vyrostla z opice. Měli tam spolu velké diskuse. Řekla, že ten test psát nebude, poněvadž její test by odpovědi vypadaly trochu jinak. Takže mě to jako teda velmi připomíná tuto revoltu, tento boj. Ovšem tento boj a revolta někdy opravdu jako přerůstají jako veškeré hranice. A teď mě řekni, jak takovému dítěti, který tady má takovýto úkol, ale přeci jenom mu ty hranice vymezit tak, abych mu zároveň jeho úkol nezrušila, ale já přežila. Mě to teda hodně připomíná mě, když jsem vyrůstala. Já vím, že asi v 7. třídě jsem propadla naprostému zoufalství, protože jsem se měla učit něco z dějepisu, co jsem naprosto věděla, že to není pravda. Že je to jakási pohádka, založená na nějakých několika málo faktech a k tomu nějaký letopočet, prostě letopočty. A v podstatě, teď my to nevíme, co se dělo, to je pohádka. A já jsem prostě se to odmítla učit a říkala jsem, že radši dostanu 5, než bych tohle někde opakovala u tabule, protože to není pravda. Takže já nevím, co jiného na to říct. Ty děti vědí, kde je pravda, že jo? No tak na druhou stranu, ale si velmi rychle jako osvojí ten mechanismus, že by se teda neučili vůbec nic a jako nechodili do té školy vůbec, ale to taky asi není možné. Ale to si nemyslím, protože já mám teda endingovýho syna, který mu je dneska už 29 a prostě jsme normálně prošli tou školní docházkou. Je pravda, že teda on byl takovej, já jsem tomu říkala, až jako třeskutě pravdivej. A já vždycky, když jsem z té zborovny zase šla, protože jsem každou chvilku tam něco řešila, tak jsem vždycky říkala, Joško, proč to říkáš té paní učitelce? A on říkal, mami, je to pravda? A já říkám, je. A on říkal, tak vidíš. A tím jsme skončili prostě debatu, jo. Takže oni jakoby vědí, kde je ta pravda a já mám opravdu pocit, že tam je to spíš o té změně toho školství, že tam do té školy totiž musí přijít tyhle děti, které už zase budou učit, jo. Takže ono i tím se to změní. A třeba ta moje dcera Křišťálová, která dneska je 24, tak já jsem vlastně od malička říkala jí, že až tyhle děti přijdou do těch různých systémů, že oni to teprve změnějí. A ona byla nesmírně taková jako právě velmi jako až přecitlivělá s tím obrovsky otevřeným srdíčkem. A najednou v 18 přišla, že jde studovat práva. A já jsem opravdu na ní asi 10 vteřin koukala. Úplně vůbec jsem nechápala, jak by tohleto křehké stvoření mohlo dělat právničku. A ona si mě tak jako vychutnala, koukala na mě, teda už z výšky, ona je vyšší podstatně než já. A říkala, ale maminko, ty jsi říkala, že my musíme jít do těchto funkcí, do všech, do těch učitelských funkcí, jako lékaři, právníci a prostě až teprve se tyhle děti dostanou do těch funkcí, pak teprve se něco změní a ona fakt šla studovat ty práva. Čiž jsme se teda přesunuli k těm křišťálovým dětem, které poznáme podle jejich křehkosti, něžnosti, jemnosti, jako kdyby na sebe brali právě všechny ty bolesti, tu tíhu, která je všude kolem dokola. A vlastně byly takovými transformátory toho, že skrze ně to prochází, skrze ně to odchází pryč. Ale to je jako někdy těžké, protože člověk vidí to dítě, které se trápí, neví, proč se trápí. A jak takovému dítěti být oporou? Jak takové dítě vychovávat? Tohle je velmi, velmi složitý. A já jsem s tou mojí Baruškou fakt zažila spoustu takových situací, kdy jsme plakali obě. Protože já jsem přesně tohle cítila, jak ona, jak prostě jí to srdíčko bolí, jak prostě je to složitý. Je to prostě takový veliký proces. A samozřejmě tohle přesně, ale otvírá i ty naše srdce, těch rodičů prostě. Tyhle ty křišťálci nám přišli otevřít to srdce.
A já teď jsem si vzpomněla na jednu věc. Mě docela nedávno zemřel tatínek a moje vnučka Natálka, když my jsme tam tak jako maminka smutná, nejstarší dcera smutná, já taky, tak vlastně přišly tyhle ty dvě děti, ty moji dva vnuci, 14-letý Tomísek a Natálka. A ta Natálka se chovala neuvěřitelně zvláštně. Já jsem měla pocit, že ona tam jakoby drží náladu. Aby my jsme prostě nebrečeli, tak ona prostě tam tu náladu tak zvláštně držela a chovala se velice nestandardně. Ona je taková jako... Ona není takový ten typ, jako že by se potřebovala hodně objímat a právě, že to dělala. A několikrát mě pohladila a tak jako i mě třeba vzala kolem ramen a vůbec se chovala zvláštně. A druhý den mi volala dcera a říkala, představ si, že když jsme přišli domů, tak ten 14-letý chlapec jí říkal, Naty, proč se schovala tak divně, ty se schovala jak blázen. A ona se na něj otočila a říká, já jsem musela, protože jinak bych strašně plakala, plakali bychom všichni. Takže ona to tam fakt držela úplně vědomě. A byla tam asi 3 hodiny, tohle to dělala, ale úplně neskutečně. Ona fakticky držela tam prostě 5 lidí. Takhle nás prostě držela nějak. Křehoučka, droboučka, 6letá holčička. A jak já teda jako rodič mám podporovat tu jejich křehkost, tu jejich senzibilitu? Tak a v podstatě je to o tom, že oni vypadají tak křehce. Je to prostě modrouká blondýnka, hubenoučka. Jenže oni mají obrovskou vnitřní sílu, ono to jenom tak vypadá. Takže oni to prostě v podstatě umějí vyfiltrovat a umějí to prostě. Takže se nemusím obávat, že já bych do toho musela zasahovat. Oni vědí líp, než já jako přesně rodič. Přesně tak. Takže fakt je podporovat maximálně v tom smyslu, že jakože tam to proudí ze srdíčka do srdíčka a je tam nějaký to sdílení prostě s tím človíčkem. A to úplně stačí. Jo, třeba se jim, protože oni mají třeba virtuální kamarády, oni mají spoustu velmi zvláštních takových věcí. A jsou lidi, kteří se jim smějou, že prostě to dítě je třeba 3letý samotný v pokojíčku a s někým si povídá. A i tyhle ty virtuální kamarády jako nazývají jménem. Mají docela i zvláštní jména. Jsem zažila, že třeba holčička měla chlapečka Amálka z Liberce měla chlapečka Janka. Pak měla ještě sestřičku, takže říkala, že to je Janek a Jankovo sestřička. Takhle zvláštně nazývala. A teď mám Amálku Vodíčína, ta má Lenku Jablíčkovou, virtuální kamarádku. A je to opravdu virtuální kamarádka, nebo tyto děti mají přesah a vnímají bytosti, které jsou kolem nás? Samozřejmě ta bytost tam je, protože oni třeba mají kočku a ta kočka taky třeba kouká tam, kam kouká ta holčička, jo? Takže ta bytost tam je, akorát, že my ji nevidíme. Takže virtuální je pro nás, pro ně ne. Ty jsi jako holčička nevyrůstala v Čechách. Vyrůstala jsi v Asii, měla jsi taky svou chůvu. Takže jsi vlastně vyšla z trochu jiných poměrů, než my tady. Jak ovlivnila ta Asie tvé dětství? Já mám pocit, že ta Asie a pak ještě teda i Afrika hodně ovlivnila můj nějaký vývoj třeba tou svojí nesmírnou chudobou, nedostatkem vody. Já třeba dneska dělám přednášky o indigových dětech a taky přednáším o vodě, protože k té vodě já mám naprosto jiný vztah než běžná populace. Já jsem fakticky zažila třeba v té Africe, v tom Sudánu, opravdu totální nedostatek a já jsem viděla, jak ty domorodci pijou vodu z Nilu. Ta voda je jak z kaluže, prostě nevím, takový nějaký určitě moje cítění a vůbec takový nějaký pohled na svět asi určitě všechno to i v té Asii. A teda chůva byla buddhistka, takže asi mám nějaký takový jiný pohled na zabíjení čehokoliv, protože pro mě je v podstatě všechno živý. Pro mě je živý kámen, živá jakákoliv rostlina, takže už dávno si netrhám kytky, nelámu žádné větvičky ze stromu, takže když potřebuju barborky do vázy, tak si je prostě někde, vždycky vidím někde nějakou hromadu něčeho
ořezanýho, takže zbytečně nic netrhám, nestříhám a samozřejmě nic nezabijím, ani moly, ani mouchy, ani losy, nic. Takže prostě. U tebe mají moly, mouchy, všichni mají u tebe jako pré v domácnosti. To ne, já je tam vůbec nemám. Já jsem teďka zažila v loni docela zajímavou situaci, kdy jsme seděli 10 lidí u stolu a ty vosy, přemnožený vosy šly na všechny lidi a fakt jim lezly do očí, do nosu, do uší. Mě si vůbec nevšímají ty vosy, protože já s nima jsem v nějakém souladu a já se jako nevstekám. Já nemůžu říct, že bych jako nějak zvláště měla ráda, ale já je mám ráda jako všechno ostatní, takže jako na mě ty vosy nejdou prostě. Myslím, že podobný příběh mi vyprávěla taky jedna duchovní učitelka, která byla se svým kolegou na pyramidách několik dnů a on tam měl každý večer velký problém s tím, že vlastně byl poštípán, druhý den ho dokonce museli vést do nemocnice a ona neměla jediné štípnutí. A vlastně odpovídala na to právě, že je s nimi v souznění. No ostatně o tom jsem nedávno měla pořad o meditaci v dotecích léčivého divadla v mém novém projektu. A tam jsme se dotýkali právě jedné meditace, která se jmenuje to Ošova meditace komáru, kdy on tam hovoří o tom, že vlastně komáři neboli moskyti byli prvními adepti na meditace a protože se jim to nepovedlo, tak proto teď neustále pokoušejí ti, kteří se o meditaci snaží v přírodě. Mm-hmm. Ale možná, že to souznění je opravdu cesta a to pro vše. Já bych řekla, že určitě. Protože tak to všichni známe, že když se někdo bojí psů, tak ty psy se prostě zbíhají. A jako když cokoliv, v podstatě na cokoliv se soustředím, tak vždycky to narůstá, že jo? Je to jedno, jestli to je kladný nebo záporný. Takže když se soustředím na to, že nesnáším vosy, tak prostě není možný nic jiného, než že ty vosy prostě nalítávají. Všichni slováš. Určitě. Je to o tom. Ty se věnuješ malování, maluješ krásné obrazy, ale především se asi specializuješ na malování právě aury, lidské aury. Asi teď nejvíc. Asi teďka nejvíc pracuju s těma dětma, mám teda kroužky těch indigových dětí. Je to takový jakoby zájmový kroužek a maluju ty aury nejvíc teď. A s těmi dětmi malujete aury také? Ne. To jsme zkoušeli jsme to asi před 2 rokama. A tam byly zrovna takový hodně maličký děti, zrovna takový víceméně 3letý, takže ty to ještě až zase tak nezajímalo tohle. Ale já bych ráda se k tomu ještě dopracovala časem, když budu mít starší ty děti. Mám je zatím do 8 let. Teď třeba v tom kroužku mám 1 8letou holčičku, jinak malinký, 3letý. A tam se věnujete především malování? Tam... Taky se jmenujeme malování. Já bych spíš řekla, že ten kroužek je o tom sdílení. Že my tam sedíme, máme tam velikou svíčku, okolo máme různý kameny, oni milují kameny, ty děti, takový ty polodrahokamy, takže já nevím, ametisty, křišťály, růženiny, to mají asi nejradši. A zjistila jsem, že protože těch kamenů tam mám tak jako hodně, nosím takový dva kufříčky s kamenama, tak je pro ně velmi zajímavý kámen hematit, protože on jediný z těch všech, co mám teda já, umí tu energii stáhnout, takže s hematitem si hrajou ty hyperaktivní děti. Opravdu ty nešahnou po ničem jiným, než že si vezmou třeba 4 hematity do ruky. A pak? Třeba během půl hodiny se sklidnějí. Oni si s nima hrajou a prostě sklidnějí se. Takže my třeba sedíme takhle kolem toho, sedíme jak indiáni u ohně, a my si povídáme. Povídáme si prostě o takových všedních věcech a mám pocit, že oni mi řeknou věci, které doma vůbec na ně není čas. Není na ně čas v tom denním schonu. Takže my to máme takové sdílení. A pak třeba cvičíme čikung, cvičíme jogu. Někdy i tančíme, zpíváme a malujeme taky. Ale ty jsi nedávno měla přednášku, protože když tě poslouchám, tak by se mě vlastně líbilo, kdyby něco podobného patřilo vůbec do vyučovacího systému. Ale ty jsi nedávno měla přednášku právě pro učitele, pro profesory, myslím si, že i pro inspektory. Inspektory tam byly, ano. A to byla přednáška na jaké téma? No v podstatě já jsem
Já přednáším o těch dětech indigových, teď už to nazývám děti nové doby. A já vždycky se přizpůsobím tomu, oni třeba chtějí trošičku nějak to specifikovat, takže někdo třeba chce víc mluvit o té stravě, někdo o tom třeba, jak ty děti vychovávat, někdo víc o tom školství, takže já jsem tady hovořila víc o tom školství, o tom systému, jak je potřeba brát na ty děti ohled, protože jsou opravdu jiný. Jsou jiný a už to asi je na spadnutí, není možný prostě, aby ten vzdělávací systém zůstal úplně stejný. Myslím si, že to není už možný. Že se s tím něco určitě bude dít v nejbližší době. Tak ono už se to asi děje, když už jsou ochotní poslouchat tvou přednášku. Určitě. Tak ten systém už asi prochází proměnou. A já jsem třeba teďka, ta moje vnučka Natálka nastoupila do první třídy a já jsem si pro ní šla nedávno a byla jsem jakoby po vyučování v rámci té školní družiny jsem byla v jakýsi keramický dílně a to bylo teda fantastický. Asi 10 dětí tam opravdu dělali nádherné věci z té hlíny. A i ta paní učitelka, která je vedla, se mi moc líbila. A bylo to takový velmi tvůrčí, prostě krásný proces. Jsem tam asi 15 minut tak jako směla se na ně dívat. A prostě to je přesně ono, jo. Oni prostě potřebují tvořit. Ty jsi řekla, že si stojíš za knihami tady toho autora. Hovory s dětmi současnosti. Mm-hmm. A ještě je kniha Děti současnosti, ta je první a na ní navazuje Hovory s dětmi současnosti. A já bych se podepsala pod tuhle knihu absolutně, protože tohle jsou opravdu rozhovory s těma dětma. A tady třeba jsem včera na té přednášce kousek citovala 10letého chlapce, který přesně říká tohle, že všichni musíme jít do srdce. Všichni, až se všichni naučíme žít srdcem, a otevřeme si to srdce opravdu, tak ten svět prostě bude úplně jiný. Tak to bylo velmi moudré. 10letý chlapec. Fakt krásný. Krásná kniha. A to byly indigový nebo křišťálový? To je z knihy. To je z téhle knihy. Nevím teď. Tak já bych takovou domů dost očekávala Nikolas od křišťálového dítěte, když tě tak poslouchám. Asi jo, asi křišťálovej. Myslím, že ano. Jirko, kde tě najdeme? Kde můžeme vidět tvé přednášky? Kde eventuálně mohou docházet i naše děti na takto krásný povídání s tebou? Já se teďka stěhuju. Já jsem 7 let působila vlastně v Jablonci a v Liberci. Jablonci nad ní jsou. A teď se chystám tak do měsíce se přestěhovat k Jičínu. Takže už rok pracuji v Jičíně, teď tam mám teda i ten kroužek s indigovýma dětma. A ty přednášky mám různě, jako to v podstatě tak nějak se samo posouvá přes nějaké reference. Takže měla jsem přednášku v Jičíně teď, Pardubice, teďka v Praze, chystám se do Hradce Králové. A když bychom... 1. listopadu. Když bychom chtěli mít obrázky, aury našich dětí, tak i takhle tě můžeme kontaktovat? Určitě mám... Maluješ aury? Maluju aury a maluju olejový obrazy na plátno. Teď jsem měla naposledy vlastně výstavu olejových obrazů na Humprechtu. A mám teda nějaké svoje webové stránky. Taky řekni. Takže webové stránky jsou www.obrazyolejové.webnode.cz. A my jsme tady hovořili především o aurách, o dětech, ale na tvých obrazech můžeme vidět i andělské stvoření. Vlastně to, co říká třeba tady ten chlapec, to já jsem to tam včera četla na té přednášce, on říká, že až se naučíme otevřít to srdce, tak to vlastně poznáme tím, že to srdce jakoby zevnitř začne úplně přetékat tou láskou. A já tenhle ten pocit mívám, když docela často jezdím do Českého ráje, třeba tam jsem 2-3 dny, kolem toho Humprechtu, do Prachovských skal, na Branžeš třeba,
tak já když se vrátím domů, tak mám tak neuvěřitelný pocit, že ze mě přetéká něco tak prostě krásného, že jdu malovat nějaký obraz. Začnu malovat třeba v 10 večera, najednou jsou 3 hodiny ráno. A v podstatě maluju energii, kterou v ten okamžik vidím, takže i ty anděly někdy. Tak já se budu těšit, že tahleta energie, tahleta laskavost z tebe bude neustále přetékat a my se budeme s tebou moc stýkat jak na přednáškách, tak i s radostí s tvými obrazy. Děkuji. Věruško, děkuji za povídání. Tak děkuji. Paní Věra Kocka.